Bye. Tak tady ten pán nám bude vozit auta do přístavu. Takže se těšíme na spolupráci. Je už teda pozdě večer. Už tady není moc toho vidět. Ale asi většinu aut potáhneme zatím letím. Takže vám přeju dobrou noc. Zítra mám poslední den v Miami, tak doufám, že se vyválím na pláži ještě. A kdyby někdo něco chtěl, tak se mě může ozvat David, auto@auta.cz 777 028 881. Čauky.